Na polovinu dubna jsme si naplánovali 15denní dovolenou do Španělska. Teplota tam tou dobou bývá kolem 25 stupňů Celsia, což je pro ježdění na motorce skoro ideální. A navíc je Španělsko vyhledávanou motorkářskou destinací. Abychom ušetřili čas, energii a pneumatiky, rozhodli jsme se využít služeb společnosti MotoG-Box, která se zabývá profesionální přepravou motocyklů a motorku nám do Malagy dopravila. Z Prahy do Malagy je to zhruba 2700 km a tak jsme rádi, že pro jednou posíláme mašinu kamionem a ušetříme tak dálniční maraton. Sami můžeme letět jak největší masňáci jen s příručním zavazadlem o týden později. Před samotnou cestou jsme se potýkali s celou řadou technických problémů a chvíli to vypadalo, že motorku ani nestihneme naložit včas. Potíže s motorkou začaly zhruba 14 dní před odjezdem. Na lesních cestách a polňačkách se mi podařilo trefit 2 vruty a jeden hřebík do zadního kola, což jsme zjistili až druhý den ráno před výletem na Kokořín. V polovině výletu jsme zjistili, že nám vytekl i přední tlumič telelever a že výměna za nový bude stát asi 50 000. Volal jsem našemu servisákovi Milanovi a ten mě uklidnil, že nějaký použitej tlumič sežene a určitě stihneme odjet. O víkendu před plánovanou výměnou tlumiče jsme podnikli ještě výlet do Krkonoš a užili si poslední zbytky sněhu. S vyteklým tlumičem se dá celkem v pohodě jezdit. Je to sice jako na houpačce, ale jde to. V neděli cestou k Milanovi na servis jsem chtěl motorku ještě trochu opláchnout v myčce, ale cestou odešel kardan. Takže aktuální stav je vyteklý tlumič, rozbitý kardan a 4 dny do nakládky motorky. I když to nevypadalo dobře, Milan zvládl všecko opravit a 1. dubna jsme mohli motorku předat. Díky moc, Milane. Kvůli nečekaným komplikacím jsme nestihli přezout gumy. S tím nám ale naštěstí pomohl Pavel Effer z MotoG-Boxu a přezutí nám domluvil u jeho španělského partnera Demoto, kde nám vyměnili i brzdové destičky. Tak jsme včera dorazili do Malagy. A teďka 6 hodin ráno, nekecáme asi v 8, protože ono tu svítá až v 8. A jdeme pořešit nějakou snídani a pak si jdeme vyzvednout stroj. Tak zatím. Čau. Naši motorku jsme si mohli vyzvednout až v pondělí a tak jsme si alespoň půjčili skútr a projeli si Malagu a blízké okolí. Historickou část města jsme si prošli pěšky, podívali jsme se na pozůstatky antického divadla a navštívili jsme morskou pevnost Alcazaba, která patří k nejvíce zachovalým ve Španělsku. Pěkně, to je pěkně.
Tak kolik ještě? Ale trpělivost mi dojde za 5, 4, 3, 2, 1, vamos. Tak ne, ten vypadá, že je silnější. K nejvýznamnějším památkám v Malaze patří místní katedrála Vtělení Páně. Její stavba trvala více jak 200 let a také částečně v renesančním a částečně v barokním slohu. Najdete ji v historickém jádru města, kde je také spousta restaurací a obchodů. V neděli ráno jsme si přivstali a užili jsme si krásný východ slunce na pláži a teď máme v plánu výlet do horského městečka Mijas. Pueblos Blancos jsou typické andaluské vesničky, vyznačující se úzkými klikatými uličkami, bílými domy a dechberoucími výhledy. Jedním takovým městečkem je právě Mijas, ležící asi 30 km od Malagy. Tak co, Leni, jak se ti jede s oslem? Ale dobrý. Jsi zvyklá, viď? Jezdit s oslem. Nevím, jestli se mu to líbí. On to netváří. Andaluský osel je nejstarší druh osla v Evropě a jeho kořeny sahají až do starověkého Egypta. Zvíře bylo využíváno zejména pro přepravu nákladu nebo jako pohon tehdejší zemědělské techniky. Ale díky změně původního andaluského způsobu života mu hrozí vyhubení. A tak chudák místo povozu s olivami vozí evropské turisty kolem náměstí. Našli nějaké stavení. Nebo nenašli, my jsme si měli poměrně cíleně. Castillo de la Mota je původně vodárenská věž maskovaná za starobylý hrad, který měl poskytovat zavlažování pro plánované golfové hřiště. K realizaci ale nikdy nedošlo a stavba pomalu chátrá, ale kdo má rád urbex a pěkné výhledy, bude se mu hrad určitě líbit. Při průjezdu Kojínem nám v jedné nevinně vyhlížející zatáčce podjelo přední kolo a šli jsme rovnou na hubu. Docela nás překvapilo, jak dlouho a jak daleko jsme po břiše po asfaltu dojeli. Celkově byly silnice docela kluský, což je dáno rozdílným složením asfaltu a taky všudy přítomným jemným pískem navátým od moře. Krom naraženin a pár odřenin se nám nic nestalo, skútru taky ne, takže jsme se vrátili zpátky na ubytování a pořídili náhradní oblečení. Večer jsme ještě zajeli na nedalekou Nuda pláž, ale počet úchylů na metr čtvereční byl vyšší, než jsme byli ochotní riskovat. Je pondělí ráno a my vyrážíme do servisu Demoto, kde už na nás čeká motorka a zbytek věcí. Gumy přezutý, destičky vyměněn a za cenu jako v Čechách. Na místě můžeme nechat skúter, převlíknout se a motodovolená může konečně začít.
energii jsme se vydali po parádní silnici A7075 směrem na historické město Velas Malaga. Podívali jsme se k Mauské pevnosti a pokračovali směrem na Sierra de Tejeda. Navigace se nám cestu rozhodla zpestřit a poslala nás do olivových hájů. Honila nás z kopce do kopce po šutolině kombinované s polňačkou a ještě se tvářila, že to, po čem jedeme, je silnice. Nakonec jsme se z olivovníkového bludiště vymotali a dorazili do městečka Kompeta. Kompeta se nachází ve výšce asi 700 metrů nad mořem v podhůří Sierra de Tejeda. Projeli jsme si úzké uličky mezi bílými domky a pokračovali po A7207 k nádrži Embalse de la Viñuela. Přestože bylo 18. dubna, tak jsme měli celý den krásně slunečno a kolem 30 stupňů. Široko daleko nebyl nikdo, voda byla příjemná a rychlá koupačka tak přišla vhod. Nádrž de la Viñuela je nejdůležitějším zdrojem vody pro celou provincii Malaga a pojme 170 milionů metrů krychlových vody. Kvůli problémům se suchem však vodní hladina za posledních pár let výrazně klesla. Dál jsme pokračovali směr Colmenar, kde jsme se napojili na silnici A7000. Ta vede celým parkem Montes de Malaga. Tahle přírodní rezervace byla založena v roce 1989. Nachází se pár kilometrů severně od města Malaga na ploše asi 5000 hektarů. Nabízí ne nedotčenou přírodu, ale také spoustu možností pro trávení volného času. Při západu slunce jsme si tady užili parádní porci zatáček a krásných výhledů. Slunce pomalu zapadá a ježdění už bylo dneska dost, takže se vracíme do Torremolinos a těšíme se na večeři. Máš dobrý olení. Krevety. Speciální pravě pil. Těžko říct, co to znamená, ale hezky to buble. Buble to buble.
Na dnešek máme koupené vstupenky na Caminito del Rey, takže budíček v 6:30 a nejrychlejší trasou jedeme směr Ardales až k parkovišti u Soutězky. Tady se rychle převlíkneme z motohadru do civilu a vyrážíme ještě asi 1,5 kilometru ke vstupu. Vstupenky bez průvodce byly už na internetu vyprodané, takže jsme museli vzít zavděk skupinovou. Před vstupem jsme dostali síťku na vlasy, přilbu, sluchátka a vysílačku. Caminito del Rey, přezdívaná také jako stezka smrti, je stezka vedoucí po vysutých asi metr širokých dřevěných chodnících, upnutých na stěnu skalního masivu. Jeho výška dosahuje v některých místech až 300 metrů nad zemí, a tak není nouze o dechberoucí výhledy. Stezka byla vybudována v letech 1901 až 1905 a sloužila pouze pro zaměstnance vodní elektrárny nedaleké přehrady. Kromě vysuté části lemující skalní masiv vede úzkými roklemi a borovicovými lesy. V celé oblasti můžete vidět také specifickou faunu a flóru. Za zmínku stojí například kolonie supů hnízdících v místních skalách nebo hejna žab. Vycházka starým vodním kanálem. Chci k tomu něco dodat, Leni? Já doufám, že nepřijde voda. Nepřijde. Stezka byla v roce 2001 uzavřená, protože byla v havarijním stavu a došlo tady i k několika smrtelným nehodám. Znovu se otevřela veřejnosti v roce 2015. Na některých místech jsou stále vidět původní chodníčky a z pohledu na ně je jasné, proč se Caminito také někdy přezdívá stezka smrti. Pokud budete někde v okolí, určitě doporučujeme Caminito del Rey navštívit, ale vzhledem k tomu, že se jedná o velmi žádanou atrakci, nezapomeňte si včas rezervovat vstupenky, minimálně několik týdnů před plánovanou návštěvou. Vstupenka bez průvodce vyjde na 10 € a s průvodcem asi na 20. Cestou do Antequery jsme si dali pauzu u přírodní rezervace Lagunas de Campios, přesněji u jezírka Laguna Dulce, a pozorovali hejna plameňáků. Historickým městem Antequera pouze projíždíme, ale za zmínku stojí centrum se spoustou renesančních kostelů, klášterů a šlechtických sídel, arabská pevnost nebo prehistorické dolmeny na okraji města.
silnice A7075 z Antequery se vine kolem Rio Campanias a je plná krásných zatáček a úžasných výhledů. A tak jsme tady strávili zbytek odpoledne. Na Golden Hour jsme si vyjeli do přírodní rezervace El Torcal de Antequera, která patří na seznam UNESCO a je známá svými skalními formacemi. Na večer tady bylo asi jen 10 stupňů a docela foukalo, takže jsme si prošli jen kousek, pokochali se výhledem a vyrazili na cestu zpět. Saj, mé dítě. Prosím. Vádět se ti vždy k službám. Do Torremolinos přijíždíme až po setmění a na benzince potkáváme ještě místního šamana. Následující den kolem 7:30 a už s plně naloženou mašinou opouštíme Torremolinos a vyrážíme směr Ronda. Je jasno, asi 13 stupňů a najíždíme na krásnou horskou silnici A366 a těšíme se na pořádnou porci zatáček a super výhledy. No, realita je ale trochu jiná. Slunce se někam schovalo a hned za Jankerou se prudce ochlazuje a padají na nás první kapky deště, které se stoupající nadmořskou výškou mění ve sněhové vločky. Teplota padá až na 1 stupeň a my si všechno teplé oblečení nechali v Malaze.
měli 29 stupňů, nebo předčírem, a dneska nám tu sněží a je tady stupeň. Paráda. Dojeli konečně do rondy. Jsme zmrzlí jako svině. Když jsme projížděli přes park Sierra Las Nieves, no tak nějak, tak tam sněžilo a bylo tam asi stupeň. No teďka jsme v rondě, je tu okolo 5-6 stupňů a fňuká vítr, takže je fakt docela jako kosa. Nejsme úplně dobře oblečeni, protože v Malaze bylo 29 stupňů, tak jsme s tím nepočítali. A některý teplý oblečení jsme si prostě takže jedeme tak trošku na ostro. Jinak tady ze spoda je to fakt pěkný. Takže to stálo za to, jsme vykosili jako prase. Vlastně nejsem schopen jako natočit teďka video tak, aby se mi netřásla ruka, takže to bude asi takový trošku toho, no. Tak my si zkusíme popolest ještě tamhle trošku vejš, aby jsme to měli z jednoho úhlu a pak si musíme dát někde kafe nebo polívku, nebo něco. V rondě jsme trochu rozmrzli a pokračujeme do městečka Sentinel de la Bodegas, které je unikátní tím, že část budov je postavena ve skalním převisu. Představou, že na jihu bude tepleji, vyrážíme po A369 na Gaussín. Za hezkého počasí by to byla pecka, ale ve větru a v 6 stupních si zastavujeme ne na kochačku, ale na oblečení posledních vrstev a pokračujeme dál na Gibraltar. Gibraltarská skála je vidět už z dálky a tak si cestou do Tarify uděláme krátkou zastávku na britském území. Projedeme městem, dáme si kafe u majáku a protože lanovka na skálu je kvůli větru zavřená, vyrazíme na poslední část dnešní cesty.
Šestý den našeho výletu uzavíráme příjezdem do nejjižnějšího bodu Španělska, Tarify. Protože už je 7 večer a tohle video má víc než 30 minut, tak prohlídku města necháme na zítra. A vy se na ní a mnoho dalšího můžete těšit příště. Pokud se vám video líbilo, dejte like a taky odběr a zvoneček, aby vám neutekl další díl.